Dobrý den, děkuji předem za pozornost. Mám pro vás další příběh z realitní praxe, který bych vám chtěl povědět proto, že třeba pomůže vám nebo někomu dalšímu vyhnout se některým nekalým praktikám některých realitních kanceláří. Nebudu tady žádnou realitní kancelář jmenovat, ačkoliv bych velmi rád, protože to, co si někteří realitní makléři a některé kanceláře dovolí ke klientům, je naprosto hrůzné. Na mě se obrátila klientka, že by chtěla zkonzultovat situaci s prodejem svého bytu, provést analýzu tržní ceny. Ten byt už se nějakou dobu inzeroval a ona nebyla spokojená s výsledkem toho, jak funguje realitní kancelář, jak s ní komunikuje. Zbývalo asi 14 dní do konce smlouvy, takže jsme se domluvili, že pokud oni během těch 14 dnů skutečně nepřinesou nějaký výsledek, nějakého klienta relevantního, takže s nimi pokračovat nebude. Klientka poslala písemně výpověď realitní smlouvy o zprostředkování, a což bylo zajímavé, že třeba na to nedostala žádnou reakci od té realitní kanceláře. A když se blížil konec smlouvy, byl to vlastně víkend před koncem, v pondělí už ta smlouva neměla platit, tak během víkendu najednou se realitní makléřka ozvala, že má klientku pro ten byt a že s ní podepisuje okamžitě rezervační smlouvu a paní tedy by měla být připravena podepsat smlouvu kupní. Nutno říct, že paní majitelka tu klientku neviděla a neviděla ji poté nikdy. Nedostala návrh rezervační smlouvy. A ve chvíli, kdy nereagovala pozitivně na tuto zprávu, jakože by okamžitě souhlasila, ona v podstatě ani nestihla zareagovat, a už jí volalo právní oddělení oné realitní kanceláři s tím, že je povinna podle smlouvy o zprostředkování podepsat kupní smlouvu, pakliže tak neučiní, bude nucena zaplatit smluvní pokutu ve výši provize. Což v podstatě znamenalo, že paní majitelka by přišla o pár set tisíc bez toho, aby vlastně prodala svůj byt, nebo aby vůbec mohla nějakým způsobem se v té situaci angažovat, nějaký ovlivnit. No, mně se tohle to celé nezdálo, požádal jsem jí tedy o tu zprostředkovatelskou smlouvu, kterou jsem si prošel, a opět jsem se nestačil divit. Podle nového realitního zákona, zákona o realitním zprostředkování, nesmí realitní zprostředkovatel v žádném případě ani skrze nějaké smluvní ujednání nutit majitele k tomu, aby podepsal kupní smlouvu. Tahle realitní kancelář přesně toto měla ve své zprostředkovatelské smlouvě specifikováno. Vyměňovala si tam nějakým způsobem opět jako právně dosti pofiderním plnou moc, aby mohla v podstatě s kýmkoliv podepsat rezervační smlouvu a majitele v podstatě zavazovat potom k podpisu smlouvy kupní. Já jsem v té smlouvě našel nějaké další nesrovnalosti, které odporovaly zákonu o realitním zprostředkování. Všechno jsem to paní vysvětlil, sepsal a poskytl jsem jí kontakt na advokáta, se kterým řeším všechny záležitosti kolem realit, protože vím, že se na reality specializuje a že nejen mě, ale každému klientovi je schopen efektivně pomoci. Takže vlastně všechno to dobře dopadlo, protože samozřejmě neměla ta realitní kancelář šanci na úspěch, pokud by toto šlo k soudu, ale bylo zajímavé skutečně, jakým způsobem jsou schopni jednat s klienty. Tam bylo třeba fascinující, že tu rezervační smlouvu paní vůbec neviděla, potom jí tu smlouvu doposlali, všechno se to dělo ve chvíli, kdy už ta zprostředkovatelská smlouva neplatila, byla korektně vypovězena. A to znamená, že oni toho klienta přivedli vlastně až poté, co ta smlouva skončila. A tu rezervační smlouvu potom viděla tak, že všechny údaje o tom klientovi byly vlastně začerněny. Tu osobu, která dost dobře mohla být fiktivní, vůbec nikdy neviděla.
A když se radila ještě s jednou paní advokátkou o tomto tématu, tak ta jí řekla, ano, tu realitní kancelář znám, oni už prohráli několik soudů, kdy se úplně přesně stejným způsobem snažili vytáhnout z klientů provizi, přičemž jako nikdo neví, jestli ti klienti, které údajně přivedli a podepsali s nimi rezervační smlouvu, jestli vůbec existují. To znamená, tady ta rada je skutečně, dejte si pozor na to, jaké realitní smlouvy podepisujete. Nemělo by vás tam nic tlačit k tomu, abyste podepsali kupní smlouvu. Jo, podle nového zákona o realitním zprostředkování i na základě nějaké obchodní etiky a přístupu ke klientovi v makléřské branži by vás nikdo neměl nutit podepsat kupní nebo nájemní smlouvu, pokud nechcete. Jo, měli byste prodávat ze své vlastní vůle, a ne proto, že vás někdo do toho natlačí. Jo, v té smlouvě o realitním zprostředkování by nic takového nemělo být. Byly tam i další nesmysly, další nesrovnalosti. Například, a předtím jako varuji často, a často to říkám klientům, že realitní kancelář nesmí mít ty finance, které tvoří rezervační částku, čili tu výplatu rezervace, tak nesmí mít na svém účtu. Jo, musí to být v advokátní nebo notářské úschově. V žádném případě si to nemůžou vymínit v té zprostředkovatelské smlouvě, a pokud by už došlo k tomu, že realitní kancelář si bere tu rezervační zálohu, ty finance k sobě, tak to musí být na jednoznačnou a přímou žádost klienta na separátním dokumentu, čili nesmí to být obsaženo ve zprostředkovatelské smlouvě. Jo, tohle je velmi častá věc, kterou pořád ještě realitní kanceláře některé zkoušejí. Ty peníze, ta rezervace, to musí být vždycky v úschově. Nebudu opět jmenovat, ale vím, že běžná praxe u jedné velké realitní kanceláře je ta, že ty peníze dostává makléř, nebo respektive ta realitní kancelář začíná s těmi penězi pracovat a vyplatí něco, nějaký podíl, že jo, tomu makléři, už ve chvíli, kdy ty peníze v podstatě přijdou na účet. Jo, výsledkem je samozřejmě to, že ve chvíli, kdy ten makléř už je vyplacen, tak nemá až tolik motivace ten obchod pořádně dotahovat do konce, a podle toho to potom vypadá. Takže pozor na nekalé praktiky některých realitních kanceláří, pozor na smlouvy, které podepisujete, a pokud byste se o něčem v této oblasti potřebovali poradit, tak se na mě neváhejte obrátit a já se těším zase někdy na viděnou.